Hello, já jsem Gotovi a jdete u dalšího videa o hře World of Tanks. Takrát je to video o novém nebo o T9 prémiových tancích, protože já jsem teďka nedávno natáčel video o tom, jaké prémiové tanky vybrat a ještě než jsem to video, mezi tím, co jsem to video natočil, než jsem ho vydal, tak už se svým způsobem stal zastaralým, protože Gaming oznámil první devítkový prémiový tank. Ano, slyšíte dobře, prémiový tank, ne odmíňový, ale prémiový, který bude vydělat kredity navíc, stejně jako osmičkové prémiové tanky a v tomto případě nejenom kredity, ale dokonce i bony. Ne, že byste vydělali teda nějak hodně těch bonů, ale je to stejně jako třeba desítkový tanky, budete dělat třeba 5, 7 nebo 0 bonů za bitvu a myslím si, že je tam limit na 100 bonů za týden, no. takže ne nějaký velký, ale budete je furt vydělávat. No a já právě v tom videu se chci zaměřit spíš ani na ten tank, jako na to, co to do vlastně pro hru znamená. Protože tady do teďka byla taková jasná hranice, že premiový tanky byly v podstatě jenom mezi týrem 2 a týrem 8, s tím, že od týru 6 vydělali tak nějak více, semičky ještě více a osmičky nejvíce. Devítkový a desítkový premiový tanky jsme tu za 10 let existence téhle hry nikdy neměli a tady ta hranice byla teďka prolomena. Tenhle ten tank se dá získat v klasickém maratonu, který vlastně startuje dneska, když to video natáčím. A akorát těch zkušeností potřebujete o něco málo více než třeba na Kampf Panzer. A co jsem koukal, tak byste ten tank chtěli koupit hned v tom bajičku, aniž byste dělali jakýkoliv tady z tých, v tom maratonu, tak by to stalo nějakých 18-1850 Kč nebo něco v tom stylu. Což je teda více či méně asi porovnatelné jako ty předchozí maratony. A jsem se snažil v klidu se zamyslet nad tím, co vlastně ty 9 pernový tanky pro World of Tanks znamenají, jaké jsou tam plusy a mínusy. S čím bych začal, tak nejdřív bych vám ukázal jednu věc. A to je list T-8 tanků, s tím, že tady ty, co tady mají tady to logo, tak jsou prémiové tanky. Nebo případně kdy jsou to odměňové tanky, někdy tady máte i jako více variant jednoho stroje, jako třeba Moods a tady Moods FL a ten verze ve skinu, takže je to tady trochu víc, než to reálně je, plus některý nebyly třeba nikdy vydaný, jako třeba tady ten Kyrovec 1, uh, z čehož se stalo později v podstatě objekt 703. Ale vidíte, že tady těch tanků je opravdu hodně a je tady strašně moc variant těch tanků a je jich mnohem více, než těch nepremiých tanků. Upřímně, Wargaming se snažil tady, bych řekl, dělal až ohromnou kreativitu aby ty tanky byly zajímavý, protože když byste vydali úplně stejný tank, uděláte, já nevím, stovku, která už sama o sobě hodně kupuje, T-44, vydáte T-44 v polské verzi, tak je to úplně to samý, tak muselo to Wargaming trošku upravit, udělal to lise, pak udělal třeba objekta 274, jo, trochu ty tanky obměňovat, dělat je jiný, zajímavější, aby to lidi kupovali. No, protože Rogging začínal s tím, že nejdřív vydal první tanky osmičkový takový, který byly špatný, které který byl horší než ty z technologického stromu. Někdy to bylo tím, že měli omezený matchmaking, jako třeba FCM 50T i 6 a někdy to tím nebylo, jako T3, 4, LV a tak. A ono postupně právě přidalo nový a nový tanky, a samozřejmě by se to prodávalo a nejdřív to bylo tak, že byly furt horší než ty normální a bylo vidět, že to asi ne, moc nefunguje, že se to neprodává pro něj byl takový symbolem tady té éry takový poslední a poštou toho byl kanon jak panzer a teď nemyslím kanon jak Panzer se 105 m dílem, ale ten s 90 m dílem. To dílo původně, já nevím, jestli to mělo 110 průměrnost nebo 212, teď opravdu nevím. Určitě to mělo minimálně 212, možná to mělo jenom těch 120, jo, takže to byl úplně strašně špatný tank, který Wolfgang vydal a nikdo to nechtěl, překvapivě, když už uděláte tank, který je fakt špatný, hodně horší než E25, která už byla o týl níže dávno. Takže to nikdo nechce, to není až takový překvapení. No a někde tam od té doby se to začalo lámat, jo. to bylo, já nevím, rok 2015 15, nebo něco takového, 14 možná, 16, něco v tom stylu. Jo, a tam se to někdy začalo lámat. Jo, myslím, a Wargaming začal dělat ty tanky, co jsou silnější, no případně nějaký víc extrémní. Jo. Třeba LC Evan, alespoň do té doby, když bylo nový vybavení, tak asi nebyl úplně OP, ale byl to už hodně jako extrémní tank. Jo. Ten tank má pro dost špatnou palebnou sílu a se má úplně brutální kamufláž, nebo to fakt šlo to až do extrému, až na hranu rozbíjení hry. Pak Wargaming udělal tanky, jako třeba ten Panhard Eberko, to samý jo. Máte tady pak tanky jako Bourák a tak, to už pak už začal dělat takové tanky, které už byly nejenom, že byly unikátní, ale by musely být silnější a silnější, aby to noví L hráči kupovali, protože jinak by byli spokojeni s tím, co mají, že? A už se tady začal dostat fakt jako do hodně velký pasti symbolem toho může být třeba teďka poslední tank téhle éry asi a to je Škoda T56 nebo jak se to jmenuje, ten nový československý těžký tank, který je opravdu jako hodně silný, aby zaujímal má obrskou plavnou sílu všechno a více čím je dává některé ty starší tanky jsou vedeně jako docela dost špatný, řekněme. Já no, v se prostě zahnal do kouta, už tady nebylo co vymyslet, jo. Tady z těch tanků už nebylo co vymyslet, aby to bylo zajímavý, nebo hodně těžko. Muselo by to být fakt jako, že něco má extrémně špatný, naopak něco extrémně dobrý, podobně jako to LCčko. A to už pak hodně hrančí se zbíjením hry, když do toho přidáte ještě nějaký vybavení nový, případně posádku 2.0, tak to už je opravdu hodně, hodně riskantní. Nebo ty tanky musí být prostě kompletně OP, jako třeba Projeto 46, burák Škoda T56, aby to někoho zaujímalo. Takže Orgenik už tady neměl vůbec žádný prostor v, těch v tom osmičkovém týru, plus, jak vidíte, tak už to úplně zahltilo ten týr a bylo to špatný, jo? už ne, ne, nemohla být tady větší variace, už to nešlo co vymyslet. Takže to je plus devítkových tanků. Když říkám devítkových tanků, tak myslím devítkových prémiových tanků. Na tom týru 8 už prostě nebylo co vymyslet a aby se ty tanky prodávaly, tak musely být prostě o hodně silnější než ty předchozí. Nebo a minimálně o hodně silnější než ty tanky, co se nekupují a jsou v technologickém stromu. Takže to tam opravdu hodně kazilo vyvážení na tom týru. Takže když Wargaming tady udělá devítkový prémiový tanky, tak to hodně mu uvolní ruce a umožní mu to vlastně zpomalit tady ten power creep. Protože třeba tady ten tank je to perfektní příkladem. Já ten tank nemám, tady to je replay, jsem stáhnul z internetu. Ale tady ten tank je špatný. Je to ho horší verze koncepta 1B, M103 nebo Centurion 7.1, záleží z jakého pohledu se na to díváte, ale my máme třeba oproti tomu konceptu 1B, je to v podstatě striktně horší. Tady ten tank je prostě znatelně horší než je průměr na dátým týru. Což je v podstatě to samý, jako to dříve bylo s osmičkama. Ale přesto se bude prodávat dobře, protože je to první devítkový premiový tank, tím je zajímavý a ještě vydělá buny navíc. Další zajímavá věc. Takže Wargaming dokáže prodat spoustu tady devítkových tanků, který je vlastně špatný a neskazí tím vlastně vyvážení. Paráda, jo, to je vlastně jako, to je plus, to je toho. Další plus je, že může se odemknout zase nová větší variace. Jako origin vymýšlel všechno možné na tom týru 8, tak může začít vymýšlet všechno možné na týru 9. Plus ty tý 9 tanky, jak jsou se o týr výše, tak jsou tam zase nějaké další možnosti. Jo. Můžete mi, může, může Orgink udělat, já nevím, PMO je těžký tank, který bude mít průbornost třeba 300 na základní munici, klidně to může udělat, to je. bude mít všechno ostatní špatný, ale může mít to důle, to by na tom týru 8 asi těžko udělal. Takže zase to má, volně mu to větší kreativitu, plus tady ten týr není tak přehocenej, takže jsou tu možnosti určitě kam to může dávat. To jsou dobrý věci další věc je, že ty dvě tanky mají příjemný matchmaking, vlastně takový omezený matchmaking, když to tak řeknu, protože nemůžou potkat tanky o dva týdy výš, takže v podstatě všechny ty dvě pravý tanky jsou jako i 6 ale bez nevýhod je 6 No i když ten, ten tank je horší než normální tank, ale takže s tím způsobem jako se dá říct, že to je jako je 6 úplně, ale chápte mi, kam tím mířím, jo? mají prostě, jsou na takovém odpočinkovém týru, a to vlastně to dá i větší, smíru, větší smysl ty dvě tanků, no to byla pro spoustu lidí spíš taková mezistanice. A teďka to vlastně nabývá ten na důležitosti, což je právě vidět i ve frontlineu, k čemu se ještě dostanu. A potenciálně to může vlastně pomoct i matchmakingu. V tom, že lidi třeba nebo hrát tolik desítek. Protože doteďka se jediný, jak se dali získat bony, nebo když hraním normálních tanků na hodných bitvách, bylo s desítkovými tanky. Teďka už to půjde dělat i s devítkovými premium tanky, nebo aspoň s tím a Tudíž hráči budou mít, když budou chtít vydělávat, tak proč by, že můžou rovnou vzít ten devítkový premium tank, nebo vydělat jak ty velké kredity, tak budou dělat tomu bony. Předtím jste museli dělat buď ty kredity, nebo ty bony. Teď tady, tady můžete dělat oboje, což je samozřejmě mnohem efektivnější takže by to vždycky mohlo být méně desítkových tanků matchmakingu, což je jenom dobře. No a tohle je asi to, co, co, co mě napadlo všechno. Teď se dostanu na ty potenciální minusy. Tím tím, že Wargaming udělal devítkový prémiový tank, tak otevřel takzvanou pandořinu skřínku. Teď je možný všechno. Může být klině, řekl bych, že to možná je otázka času, Kodně může být desítkový tanky prémiový. Zítra to může Wargaming vydat a nikoho to už nemůže překvapit. Tímhle Wargaming zlomil takovou hranici přesto to prostě vlak jak se řekl, teďka může být cokoliv, jo, jestli zejtra World Gaming vydá prémiovýho des, desítku Chieftana, může klidně, jo? s tím musíte počítat, teď už je možný fakt všechno a to mě dost nejistuje. Další nevýhoda je to, že kdokoliv si založí účet, aniž by vyhodhrál jedinou bytu, může si okamžitě koupit devítkový tank. Ano, dříve šlo koupit osmičkový tank, ale ten osmý týr je furt aspoň o ten týr níž, jo, a devítka je zase horší, to je, nemusíte mít žádný zkušenosti, bude to snižovat kvalitu hráčů matchmakingu, myslím si, že tohle není dobře. Jak jsem říkal, když se můžeme dočkat dne, kdy to sami půjde s desítkama a to ještě ty hráči nemají základní, základy hry neumí, tak to je podle mě docela špatný. Já bych u toho dal nějaký limit, že já vím, že to je možná blbý z jednoho pohledu pro biznis, druhý druhého pohledu si myslím, že to je dobrý. Omezení, hele, ty ještě nemáš devítkový tank, nebo nemáš už na tisíc bitev, 500 bitev něco, tak si nemůžeš koupit devítkový premium tank. To by mohl Organic zavést a pak by to vyřešilo potenciální problémy tady s tím právě, že, že by hráči tam se dostávali bez jakýkoliv předchozí zkušeností. To má svý plusy, pusy, i mínusy, ale to si musí Wargaming rozhodnout sám. Ale každopádně, jak jsem zmínil, může tady prostě hráč, který nemá žádné zkušenosti, koupit tank a to může být velký problém. Další, co je velký problém, no co si myslím, že je minus, je frontline. Hardring zavedl 9-tanky do frontline, do, front do frontové linie, a jsme si možná říkali, proč. Já jsem měl to, že to je kvůli tomu, aby snížil výdělky osmičkových premiáků a svým způsobem to tak bylo, protože teďka. Já jste mohli hrát tu frontovou linii a buď jste měli možnost buď vydělat z premiový tanky osmičku Hiltýru, nebo hrát silnější devítkový tanky. Teď, když budete mít devítkový premiový tank, tak budete hrát jak silnější tank, tak i budete vydělávat. Jo? Takže ten, kdo má nakoupený devítkový premiový tanky, tak bude mít ohromnou výhodu nad tím, kdo je nakoupený nemá. Jo, to prostě tak je. Jo, takže to je dost to sníží konkurence schopnost hráčů, který ty devítkový tanky premiový si nekoupí. To si nemyslím, že je úplně dobře, no, v té frontové linii aspoň. Uh, potom devátý týr je takový, podle mě je to jako nejlepší týr na hraní, protože má skvělý matchmaking a teďka budete moc navíc tam vydělat hodně kreditů a bony s těma premium tankama a pokud ty první tanky budou dobrý, tak to můžete hrát hodně furt dokola. Jo, u, těch osmiček tam aspoň jste se kolikrát dostali do těch desítkových bitev, tak vás to třeba tolik nelákalo. Jo, takže díky tomu třeba ne, nebylo, nehrál nikdo furt jenom škodu T56 jednu bitu za druhou, protože tam aspoň byly nějaký ty desítky, co je drželi v tom v šachu, ale tady na tom týmu 9 to v podstatě tak není, jo, Tady vás nedrží v šachu vůbec nic, proti desítkám jste docela konkurenceschopný a hlavně máte nejlepší mečmiky ve hře, takže... Tady to můžou lidi hrát, pokud bude nějaký OP, devítkový první tanky, jak to budou hrát furt dokola a asi se jich jen tak nezbavíme. Dalším negativem, které pozoruju, je to, že to sníží hodnotu premiových tanků osmičkových. To už jsem zmínil o té frontové linie, ale obecně. Tady už ten osmičkový váš premiový tank nebude tak dobrý, protože tady máte budete moci si koupit devítkový premiový tank, který má lepší matchmaking vodost, Ty osmičkový první tanky budou mít proti, proti ním docela značnou výhodu a navíc vydělává bony, jo? takže to je jednoznačně lepší. A to si myslím, že bude jako potom docela znát a hod vaše osmičkový první tanky tí, v tím okamžiku, jak Wargaming vydal devítkový první tank, tak ztratili já nevím, třeba 10% na hodnotě, možná i a víc. A to si nemyslím, že je úplně až tak fajn. Plus, jak se zmínil, je tady ta pandořina skřínka, klidně může Wargaming vydat desítkový první tank a to budeme teprve všichni volit oči. Potom tady bych viděl potenciální problémy s matchmakingem. Protože pokud budou teďka se hra, hodně hraje týr 8, kvůli tomu, že jsou tam právě ty prémiový tanky, a teďka se může to samý stát na týr 9, že se tam o hodně zvýší počet uh, týr tanků, co je, jsou ty v té frontě, co jsou v tom matchmakingu, a potom budou mít s tím problém týr 7 a 8 tanky, které jsou hodně dostat do týr 9 bitev, Což není úplně příjemný, protože už takhle třeba ty sedmičkový tanky se nehrajou třeba kolikrát tak dobře, a pokud bude každá druhá bitva proti devítkám, tak to fakt nebude dobrý. Jako teoreticky, teoreticky se to může vyřešit tím, že budou uh, hodně bitev, kde jsou jenom ty 9, ale to zase poškodí ty ostatní tý 9, takže tady vidím fakt jako nepříjemný problém, že obecně se hraní na ty devět zhorší kvůli tomu. A možná i na těch týdech uh, okolo, co jsou pod ním. A to si myslím, že už to nikdy nebude jako dřív, bohužel. A co bych ještě tady řekl k tomu, to už se netýká vlastně ani tak jako minusu a spíš jako toho tanku nebo obecně, že co já ten tank nemám, ale co jsem viděl, tak se mi zdálo, že ty výdělky jako takový jsou velice podobný, ale co bylo horší byla údržba. Údržba byla dražší, ať už opravy nebo munice, takže se to vypadá, že jako čist, na č, čistého to vydělají ty devítkový, nebo tady ten stroj konkrétně vydělal o něco méně než běžný osmičkový premiový tank. Teď je otázka, jestli je to záměrně nebo ne, protože pokud to není záměrně, tak Wodermink může u uskutním prstu v další aktualizaci zvýšit ty výdělek toho tanku o 5-10% jak nic a bude to úplně v pohodě, bude to na stejný rovně jak ty osmičky, nebo to Wargaming teoreticky může nechávat záměrně tak, že budou tady ty tanky vydělat o něco maličko méně, aby třeba ty osmičkový tanky měly větší smysl. To nevím, no, ale asi bude furt lepší, i kdyby vydělali tady ty tanky o trošičku méně, o 10 000 zabitů nebo kolik, tak budou asi možná furt lepší, protože máte tady ten lepší matchmaking a uděláte ty bony navíc. Ale to nevím, já tady nevidím do Wargamingu, jestli to záměr, nebo jak to s tím zamýšlí, nebo jak to přesně je. A co vidím, jaký jako další negativum je potenciální růst ceny tanků. No, protože když máte devítkový tank a budete mít dodat sebe devítkový a osmičkový prémiový tank, tak když budou stát stejně, tak protože byste si někdy koupili ten osmičkový, když má horší matchmaking a nevidělá abony, No, tak bude pravděpodobně muset být ten devítkový dražší, že jo. A to může být taky, že jo. Teďka máte ty ceny u osmičkových prémiových tanků, já nevím, mezi o 600 až 1000, možná 1200 nebo něco v tom stylu, tak teďka může něj stát 1000 až 1500, jo. Může to tak být. Plus, jak jsem zmínil, k něm můžou desítky první tanky, můžou klidně za 2000. A v z nás může tahat zase další, a da nebo v země teda asi ne, ale ze spousty hráčů další a další peníze. A tady to je věc, kterou vidím taky jako docela problematickou, že Právě ta cena tam asi bude muset být vyšší, protože jinak těžko, pokud ještě přesvědčí někoho, aby si koupil osmičkový prémiáky, ale že by právě dělali oni o něco více. Takže to jsou všechny plusy a minusy, co mě napadly. Jestli máte ještě nějaký jiný nebo ne, tak mi to určitě napište. jak jsem zmínil, tak tady ten tank je. Vlastně jako sám o sobě problém není, jo, on je špatný nebo podpůrměrný, ale to si myslím, že je zámělně, záměrně, že to bude to samé jako bylo předtím s těmi osmičkami a tankama, že teďka ten tank má je, je zajímavý a pro ty hráče jenom kvůli tomu, že je to první devítkový a vydělá bony, tak si ho schválně udělají špatný, protože kdyby udělal teďka ten tank silný, tak jak budu pak prodat ty další, že jo. Teďka je ten tank slabý, pak ho udělají lehce podprůměrný, pak udělají průměrný, pak ho udělají nadprůměrný, no a za chvíli třeba mít tanky, které budou na úrovni T10 a budou na T9. No za chvíli, může to trvat několik let, ale myslím, vidím, že, no, myslím si, že to tak, téměř určitě takhle bude a takhle to bude směřovat. A nebo možná Organec udělá si, řekne: Hele, to byla chyba a udělá tady ten prémiový tank, bude jediná, jediný devítkový prémiový tank a nikdy žádný jiný nevydá. Taky možný, ale to je to, že my právě už nevíme, jako tak, otevře tu pandu z tak nevíme, co se stane a budeme čekat, že to spíš takhle nebude. A i kdyby Organec začal tvrdit: Hele, to je jediný devítkový premiový tank, nikdy nic jiného nebude, kdo mu bude věřit? Já si myslím, že po zkušenostech vůbec nikdo. To říkal Orgen taky, že třeba. Mutant, to je ten týr 8, myslím, že m 6 a 2 1 nebo jak se to jmenuje, že, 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 bude moc být jenom právě za to, že hráči si předobědná předobědnou hru, když šla z bety do, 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 hry, že se nikdy nebude prodávat, no a pak to Virgin Kisky prodával na April a takovýhle. Úplně se vysmál všem do ksichtu, takže pokud by Virgin začal tvrdit, že tohle je nikdy žádný nejdejtkový tank ne, ne, nevydá nebo desítkový, tak bych mu nevěřil ani nos mezi očima. Spíš bych řekl, že si z nás dělá srandu a pak, pak si zna, jenom aby vydělal více peněz a, a, pak, pak právě tu hranici překročil, protože fakt bych mu nevěřil vůbec nic v tomhle ohledu. Takže to je za mě to tohoto všechno, už tak je hodně dlouhý. Osobně z toho teda nemám radost, že Wargaming udělal devítkový první tanky. Krátkodobě to může být dost pozitivní efekt s tím, že právě už nebude muset vydávat silnější a silnější osmičkový pravý tanky, že se to aspoň na chvíli zastaví nebo zpomalí, že teďka si může dovolit vydat pár nic moc devítkových pravých tanků, pak třeba průměrných a tak, takže vlastně tady můžeme třeba rok a to být na tom docela dobře. Než se to začne zhoršovat. Jo, já si myslím, že jsme si tady spíš tak jako koupili čas, za tím, že teďka to bude chvíli lepší, a pak budeme mít mnohem větší problém v budoucnu. S tím vlastně souvisí tady článek v Wargamingu Posádka 2.0, co nás čeká. A tady více či méně píšou, že to jednoznačně budou dělat, ale chvíli to odloží, protože se prvý to možná chtějí trošku zlepšit nebo něco, ale spíš si myslím, že se, že se lekli, že kdyby to teďka kdyby neřekli, že to odloží o půl roku, takže by neprodali moc krabiček na Vánoce a to druhý nechce. Takže teďka od Gaming si koupil tím devítkovým premiákem a tím letím odložením posádky nova část, ale jsem si jistý, že posádka do nova přijde a nebude mu moc lepší než byla a dejitkový premiáky nás tady za chybou strašit podobně, no za chvíli, možná to bude teda troky, ale buchy, jestli ta hra to, jak dožije, ale si věřím, že nás budou strašit podobně jako teďka ty osmičkový premiáky. Takže to je všechno ode mě, napište mi svůj názor tady na to do komentářů, já se na to budu těšit, já jsem gotový a čau.